Vítejte u partu 2 série, kdy s jednou paletkou dělám 2 druhy líčení. Jedno jemnější, jedno výraznější a teď nás čeká to výraznější. Jako první si na štětec vezmu ten takovýhle duochromatický stín. Vidíte ho, jak je nádherný. A tím udělám základ toho líčení. Dneska si hrajeme s Pat McGrath paletkou Mothership X Moonlit Seduction. A reálně mám pocit, že na takovouhle jakoby grafickou linku jsem si vybrala asi ten nejhorší stín z té paletky, jaký jsem mohla. On se nádherně odráží, ale když se podíváte, tak vlastně když se třeba koukám rovně a neodráží to ten krásný, co to je, modro-šedo, prostě na fialkový odstín, tak je to flekatý. Uprostřed toho víčka jsem nechala takovej negative space, který teďko zakryju tímhle s tím stínem, který je taky úplně šílený chameleon. On je vlastně šedavej, ale má v sobě takový zlato-stříbrný... Did I just fuck it up? To vypadá strašně. Tohle fakt není dobrý, zkusím to zachránit. Vezmu si tenhle bílej, taký bílý třpytečky to jsou jenom a dám je úplně, že takhle jako do středu. Tenhle look asi nebude patřit k těm nejlepším, co jsem kdy vytvořila, ale doufám, že by to mohla ještě trošičku jako zachránit černá linka. Přidávám ještě i takhle černou tušku, ať to oko máme takový ohraničený z obou stran. Řasenka, tady jsem šáhla po takový, která mi ty řasy fakt megozně zahustila. A tenhle look 100% potřebuje řasy, takže jsem nalepila takhle trsíky jenom do vnějšího koutku oka. Takhle už vypadá finální look. Vyšlo to malinko jinak, než jsem si jako představovala, ale vlastně jsem s tím výsledkem spokojená. Ta linka, ty řasy udělaly hodně to jako propojilo, nakonec to vypadá jak záměr, takže já bych ten look klidně do nějakého klubu nebo někam jako vytáhla, pokud by byla příležitost. Vy mi můžete napsat do komentářů, který z těch looků se vám líbí víc. Jestli i tohle je na vás moc, nebo jestli i tohle je na vás málo. Zkrátka mě zajímá, co si o tom myslíte a já jsem úplně happy, že jsem se v této paletce vyzkoušela třeba i stíny, na který jsem doteďka nešáhla. Byla to prostě příležitost a těším se, jakou paletku jako probereme příště.